Vážení přátelé lockpickingu a otvírání, firma Blesk by vám ráda představila nový přípravek pro otvírání vložek, které jsou ochráněny bezpečnostním kováním R1 s překrytím. Bez poškození tohoto kování pouze se vymění vložka. Takže přípravek se skládá, jak vidíte v krásné brašničce, skládá se z vodícího válce s vrtákem a vodících adaptérů, kde vrtáte na dělící rovinu do vložky a poté otevřete. Do adaptérů vložíte výlisek klíče, originální nebo nějaký univerzální, tento s velkou drážkou, zasunete, dáte na adaptér, vsunete do kování, do vložky, nastanete vrtačku, vrtáte, v tomto adaptéru jsou speciální karbidové vrtáky, kde to vrtání je poměrně snadné až nad očekávání. Poté zahybete s cylindrem. Mohlo by to jít i tím samotným. Tak. Můžeme se podívat na to, že opravdu to odvrtává. Teď dáme adaptér, kouknete se na kování a podívejte se, jak to je v tom kování odvrtání. Tak, toto je nový přípravek, který používají zaměstnanci firmy Blesk k našímu otevření dveří s překrytím a ke spokojenosti zákazníka bez poškození kování ve velké hodnotě.